Lidi milují rozbalování krabicovek. Asi ne proto, že by bavilo dívat se, jak někdo jiný něco rozbaluje, ale kvůli tomu pocitu sám si nějakou krabicovku rozbalit. Tak se podíváme, jak by vypadaly takové krabicovky a jejich rozbalování na Viku 20. Takhle se distribuje Realms of Quest pro Vik 20. Není to tu uvedeno, ale je to trojka. Takovéhle krabici jako od CDčka. Se screenshoty ze hry. A v balení najdeme tradičně disketu. Barevně vyvedenou. V barevném obalu. A manuál. Barevný. Tištěný, s přehledem příšer, s mapou. Takové poměrně tradiční balení. Prostě krabička, manuál a disk. Tak se teď podíváme, jak se distribuuje aktuální pokračování Realms of Quest 5. Teď vidíme, že Realms of Quest 5, tentokrát už to tady uvedeno máme, je v trochu větší krabičce. Je papírová, lesklá, výtvarník se vyblbnul, opět tu máme barevné screenshoty ze hry. Tohle je ten styl, na který jsme byli zvyklí tak v dobách, kdy se distribuoval software třeba pro Amigu a podobně. A co najdeme uvnitř krabičky? Tak zaprvé je tu mapa hry v levnější verzi na papíře, v této sběratelské edici normálně na plátně. Takže mapu ke hře máme hezky plátěnou. Opravdu to jsou Realms of Quest. To nesmí chybět, nějaká blbůstka, nějaký token. Takže tady máme opravdovou kovovou minci. Co nesmí chybět, jsou diskety. Bez těch by ta hra opravdu nebyla úplně ono. Hledal, že by se to distribuovalo na kartridži, ale vzhledem k rozsahu dvě diskety, ta kartridž není asi úplně reálná. Opět manuál, barevný obal, celkem kvalitně provedený, plný zase všelijakých má bludišť, seznamu postav, osob, kouzel, všechno možný. Grafikou si někdo vyblbl, opravdu tohle uvidíme na Viku 20. No, když to vyzkoušíme, tak uvidíme. Nejdřív si uklidíme minci, uklidíme mapu a pokocháme se za s tou krásnou zavřenou krabičkou. Vik 20 samozřejmě standardně má jen 3,5 kg paměti. Tyto hry vyžadují rozšíření aspoň na 32 kg. Jako musíme nějak dodat. My jsme vsadili na tuto cartridge. Tady si můžeme vybrat nejenom 32, ale i těch 35 kg dokonce. Přesvědčíme se, zda to opravdu funguje. V Basicu teď máme k dispozici volné paměti mnohem víc, tak asi ano. A teď už jenom připravit disketu a vložit ji do driveu. Začněmeš nahrávat. Thank you.
Jak vidíte, máme několik možností. Realms of Quest 3, vylepšená grafika nebo původní grafika, totiž předtím už jedna verze vyšla. Dungeon Crawler, což je taková jenom procházečka dungeonu, takové zjednodušení, víc akční, zase s originální nebo vylepšenou grafikou. Můžeme si převést dokonce svoji partu z minulých her. Vytváříme si svou partu. Hudba se dá vypnout. Teď se podíváme, co je nového v té pětce. Nastavíme si paměť na 35 kg. A vložíme do driveu disketu. A tohle není disketa. Vložíme do driveu disketu. A tohle taky není disketa. Vložíme do driveu, teď už snad konečně disketu. Takže strana A. No a úžasná krabicovka nám končí červenou obrazovkou a chybou při nahrávání. Nezbyde, než ji nahrávat klasicky z SD karty. Nahráváme tedy z SD karty. Naše známá červená obrazovka, ale SD tu jak pracuje a nahrává, k chybě nedošlo. Můžeme si tu vybrat intro, což je spousta textů a obrázků, seznámení s historií, poděkování, nastavení party a je tu i možnost rychlého startu. Ukážeme si aspoň začátek intra. Tak tedy rychlý start. Ocitáme se na hradě s už nadefinovanou partou. Můžeme jít do hospody, do obchodu, v další vybavování a vylepšování osob provádět, anebo teda vyrazíme na cesty. Tady se pohybujeme klasicky jako v RPGčku po mapě. Ještě jsme nevlezli do žádného sklepení. Držím se cesty, ale teoreticky bych nemusel. Copak jsme to našli? Kde jsme se ocitli? Potkáme tady nějaké pajduláky. Tak
tak se s nimi půjdeme potkat. Právě jsme někoho potkali a můžeme se podívat, co je zač, jak se jmenuje, jakého je povolání, jaké informace. Tady si můžeme interagovat, vzít do party, anebo se s ním rozloučit. A pak se můžeme podívat, jestli nenapotkáme dalšího někoho. Trochu jsme se na mapě přesunuli zas dál. A zas jsme někoho potkali. Obchodník. Jak se jmenuje? Partiu brát nebudem, zase se s ním rozloučíme. Takhle jde s postavami interagovat. Dalšího někoho jsme potkali. Jakže se jmenuješ? Artur, no jo. Že by se nám hodil do party. Nazdar. Když člověk uteče z běhání po mapě, může se podívat na kouzla a tak dále. Na své spojence. Kouzla, můžeme se vybavit. Realms of Quest 5 je nepochybně jedna z nejrozsáhlejších her pro tak malý počítač. Na tak malý počítač se v krabici schovává úžasné dílo. Nejdůležitější je ten manuál, protože bez něj se hra prochází opravdu obtížně.